Vítám vás u druhého videa, tentokrát zase Trains Ask, který bych přejmenoval asi na Trains Vlogy. A tyto vlogy prostě jsou jen tak, že jsem si řekl, natočím dneska video, aby to mělo zase aspoň nějakou trošku sledovanost. Tentokrát jsem se rozhodl, že ta čepice není letecká, je to nějak, je to železniční čepice. Někdo, kdyby se někdo ptal, tak tohle je můj sběratelský kousek. Snad to video je ve správném úhlu, to je můj exemplář. Oblíbený. Jinak zde mám lokomo. Ho to není moc vidět. Snad to bude takhle vidět. Vypadá to, že snad jo. Takhle vidíte, kolik mašin tu mám. A vagónu. Zatím nějak moc velká sbírka to není. Jinak teď už vlastně k tématu tohoto Trains Asku. Mimo YouTube a samozřejmě sbírání vláčku, tak mám vlastně dělám 2D grafiku a plus jsem začal se modelováním ve SketchUpu a udělal jsem jeden domek, který se mi relativně povedl, spíš taková stavebnice, a teď jsem dělal lokomotivu, které to je opravdu peklo udělat lokomotivu. A víceméně, aby to nebylo tak krátký video, tak mě to samozřejmě napadá, kolik bych vlastně něco dělám. Jaký je můj smysl kanálu? Můj smysl kanálu je vlastně si udělat železniční kanál. Ať už o modelové nebo nějak. Cokoliv, co souvisí se železnicí a bude se mi to líbit, tak to klidně natočím a nahraju na YouTube. Na svůj kanál. A jinak jsem předělal hodně věcí v Minecraftu, takže hodně toho změním. Předělal jsem si nádraží, který jsem už měl několik měsíců, jako už víceméně hodně staré nádraží jsem upravil. Je mnohem hezčí, to vám ukážu v dalším Minecraft videu. Tam jsou lokomotivy vystavený. Sbírám prostě hanulky poslední dobou. Teda poslední 2 roky plus tenhle, takže tak plus minus od roku 2018, druhé poloviny roku 2018 sbírám vlaky. Už jako jsem se rozhodl, že budu sbírat pořádně naplno. Takže měsíc, dva budu mít další vlaky zakoupený. A tím jsem si říkal, že bych si mohl prostě koupit další vlaky a dát se na výstavu. A tím, že jsem... Proč vlastně Minecraft mám na svém kanále, když nesouvisí s vlaky? Tak za prvý Minecraft, jako tam si přidám mody, který mi vlastně z té hry udělají tak trochu vlak. Kovou hru.
A plus je to, že jsem tu hru hrál od roku 2012. Na verzi 1.2.5 Vanilla. Kdyby se někdo ptal. A jsem v tom stavění docela hodně dobrý. Tím myslím, že fakt si dokážu vyhrát s těma stavbama v rámci možností modpacku. A to vlastně, kdo se na můj kanál dívá už další dobu, tak asi ví, když kouká na mou Minecrafti sérii. A ostatní série jsou o vlacích, takže vlakové série, jako jsou unboxingy, tam je snad jediný unboxing, který nesouvisí s vlakama, to je na takový repráček na kolo, Bluetooth reprák. Často měním miniatury, kdyby se někdo ptal, proč včera byla takováhle miniatura a dneska je u toho samého videa úplně jiná. Já si nějak chci vyhrávat jako s designem a vždycky se mi zalíbí jeden design miniatur. A tak to prostě je. Proč jsem si nepostavil kolejiště asi tím, že zatím nemám, kde bych to kolejiště postavil v Hanulce. Když se vezmu, tak tady ta místnost je plus minus 5 metrů. 4-5 metrů, kdybych to počítal, a na výšku je to asi 2,5. Jak vidím, máme 7 minut. Ohledně od toho se mě někdo ptal, jak nainstalovat mody do Minecraftu, tak od 1.6 až 1.13 je to vlastně úplně jednoduchý. Natočil jsem o tom tutoriálové série. Rozjel jsem sérii Vidíme v Trines. A to je vlastně jenom jediný video, který jsem natočil ohledně toho Trines. A víceméně ten Trines jako, než by mě nebavil, ale nemám potřebu ho natáčet jako častěji. Co bych tak ještě povídal do 10 minut. Jo, ohledně. Takže bych si, nevím, co si příště koupím. Hlavně chci říct, že moje videa, i když by mohly působit jako reklama, tak jako rozhodně to není žádná placená spolupráce, žádný to video. To si dělám ze svý vůle. Já natáčím to ze svý vůle, kupuju si ty vláčky, jaký chci já. Nikdo mě nedal prostě, abych je natočil jako recenzi. Samozřejmě budu dělat recenze, jak na ty nový, tak i starý, ale zatím nemám kolejiště, abych udělal podrobnou recenzi. V tom SketchUpu jsem si zkoušel udělat kastle lokomotivy do Hanulky, ale nějak mi to moc nešlo. V případě těch vlaků, tak mě napadá spousta věcí. Vyrábět si náhradní díly, kdybych měl nějaký polámaný, tak bych si vytvořil vlastní náhradní díly. Co nejpřesnější. A tím vlastně bych měl třeba u jednoho vagónu mám tak rozbitý podvozek, že ten vagón by mohl vykolejit snadno. A jinak vlastně mi někdo napsal pod tím posledním videem, vidíme v Trines, prostě když jsem se přeřekl a řekl jsem to slovo, tak prostě já se přeřeknu a neuvědomím si, že natáčím a dám to na YouTube. Já jsem to prostě natočil, dal jsem to prostě na YouTube, protože
Něco, co bych jako nechtěl říct, tak jsem neřekl. A v podstatě nevím, podle mě to byl nějaký no-name, který se vlastně vytvořil účet, aby mohl prostě spamovat a nadávat, urážet a snažit se mě jako vytočit natolik, že mě vlastně bych chtěl zničit, tak já na tyhle komentáře nereaguju, mažu je, protože to není žádný dotaz, to je takový, že se mi někdo snaží jako zničit kar. Zničit prostě kanál, abych ho smazal, tak to ne. To by bylo víceméně k tomuto videu všechno, co jsem chtěl říct, tak nějak. A ty vagóny. Kdyby se někdo ptal, tak jsem měl i ksourka malýho. Ono je to asi vidět obráceně. Takže to by bylo všechno k tomuhle Trains Asku neboli vlogu, jak tomu budete chtít říkat. A tím bych se chtěl rozloučit a čau u dalšího videa.